Vítám vás, Daria. Dneska bych vám chtěla ukázat Beltainový box od Cottage Witch Apothecary. Tak se na něj společně podíváme. Přišel nám v krásném zeleném ladění, což je barva, která s tímto sabatem velmi úzce souvisí. A podíváme se hezky. Je tak první věc, která tady na mě vyskočila, je kartička. Položená hnedka na vrchu. A už teď, když jsem ji otočila, tak vidím, že to je nějaká totemová karta. Já tady mám pantera a je u něj napsáno získej svou sílu. Získej zpět svou sílu. Krásně provedená. Takže jsem sama zvědavá, jaký přesný význam pro tento box má. Ale je skutečně moc hezká. Hodila by se dokonale pro meditace a pro jakoukoliv silovou práci právě s tímto zvířetem. Zajímalo by mě, jestli je v každém boxu stejné zvíře, anebo jestli tam jsou různá zvířátka. To nevím. A podíváme se dál a možná se to i dozvíme. Tak. Tradičně vyndávám sáčky s bylinkami, tradičně se třemi. A tentokrát tady mám růži, která se hodí pro kouzla spojená s láskou, manželstvím, symbolikou krve, je to afrodiziakum a přináší štěstí. Takže budeme pracovat při beltainovém rituálu s růží, holohem, který je zase spojený s silou, plodností, aspektem bohyně, jinými světy a ochranou. A určitě by se dal krásně použít ve spojitosti s touto kartou pantera. A poslední je máta. Velmi oblíbená bylinka. Obnova sil, prosperita, věštění a očista. Takže je to zase spojené s touto kartou, což je super. A určitě toho využiju během rituálu. Už mi teď tak něco napadá. Takže to jsou tři bylinky spojené se svátkem Beltaine. Já osobně s ním mám spojenou skutečně tu růži a mátu taky. Mátu já používám hodně obecně. A co se týče hlohu, tak s ním jsem ještě nikdy nepracovala, takže jsem na to zvědavá. Takže to by byly bylinky. A jdeme dál. Je tady hodně fialové barvičky, ve které je něco zabalené. Tak já tady asi... Já nevím, co mám jako první, vyndám takhle, já bych vám to nějak chtěla ukázat. A to budou nějaké svíčky, co to pokládám. Vidím, že to jsou svíčky, ale tady je něco kulatého, možná dvě spojené. A? Ano, krásné. Krásné dvě svíčky s pavým perem a je tady přivázaný křišťál provázkem. Ten nádherné provedení. Krásné paví pero, to si potom uschovám. Krásný surový křišťál. Hezký nápad a jsem zvědavá, co přesně je napsáno potom v tom popisu, jak přesně se má s tímto asi začínajícím kouzlem pracovat, protože si myslím, že to bude nějaký vytvořený starter, když to tak řeknu, pro kouzlo, se kterým se bude dát dál pracovat. Asi pravděpodobně takto v celku. Takže já si to zase zabalím zpátky do krásného fialového papíru, aby to zůstalo pohromadě. A pak se na to podíváme. Tady vidím něco v růžovém sáčku.
Růžová je barva, kterou já osobně mám spíš spojenou s ostarou, nicméně na beltajne také sedí, protože beltajne je oslava života a lásky. A já už podle hmatu cítím, že je tam nějaký kamínek. O, nádherné srdce. Ale neodhadnu, z jakého je kamene. Hodně lesklé, takové mléčné. Napadl mě bílý jadejt, ale to nebude asi on, ten nemá takhle čirou barvu, ten je spíš hodně mléčný. Takže uvidíme. Uvidíme, jaký je to kámen, je to nádherné srdíčko. Přesně takový typický kamínek, který můžete nosit třeba po kapsách a mít ho nabitý třeba pro štěstí. Nebo s ním spát, protože to je krásný oblý tvar. Tak s ním mám velkou radost. Tak potom ke konci zjistíme, co je to za kámen. Tak, tady jsou ruličky, ve kterých bude napsáno asi popis, ale přijde mi, že to je tentokrát trošku jiný papír. Takže si nejsem jistá, jestli to třeba nebude něco jiného. Ale nechci to teď rozdělávat, kdyby to náhodou byl ten popis, abych si neskazila překvapení. Takže to odložíme a teď dáme se dál. Tak je tady něco velkého, tady fialového v rohu. A tam připadá, že to je nějaký, myslela jsem hrnek, ale ona je to nějaká kostka. Je to tady duté a hranaté. To je možná nějaký svícen, tady už cítím, že to má tady otvor, možná ve tvaru hvězdy nějaké. Kdyby to byl nějaký svícen, podíváme se. O, já už ho vidím. No tak to je nádher. Tak to je krása. Je to dřevěný svícen. S hvězdami. Má tady skleněný vevnitř ten stojánek, který se mi nedaří vyndat. Tak. Skleněný kalíšek, do kterého si případně můžete i vytvořit svíčku. Ochranný papír, aby se to neponičilo. Který přesně pasuje. No to je nádhera. Tak tohle to je jeden z předmětů, který určitě využiju i mimo Beltane, i mimo tento svátek. A pravděpodobně si ho položím i tadyhle někam na poličku, protože na oltáři už na ní nemám místo. Budu si s ním svítit tady, no tak ten je nádherný. S ním mám velkou radost. Tak. Podíváme se, co tam je dál. Dále tady vidím něco zabaleného v bublinkové folii a to něco bude určitě kadidlo, vykuřovadlo pro svátek Beltane, což je taky tradiční složka. A máme tady krásnou trikvetr. Červená stužka, kterou je ovázaná lahvička. A vypadá to, že tam máme také růži. Nějaký kámen. Myslím, že tam vidím i citron. Jsou tam nějaká zrnička něčeho, co vypadá jako zlato. Možná, že by to bylo kočičí zlato, pyrit. Zajímavé. Podíváme se na vůni. Skořici cítím. Krásně voní. Vždycky krásně voní. Tak to určitě využiju, na to se moc těším. A skutečně tohleto kadidlo je opravdu velmi hezké na pohled. Nevím, jestli to vy dobře vidíte na kameře, ale je strašně barevné. Vidíme tam tu červenou růži a jsou tam zlaté částečky, myslím, to bude pyrit. To je úplně úžasné. Takže na ten se opravdu, na to se moc těším. Až ho vyzkouším. Tak. A co tu máme dále? A našla jsem tady nějakou krabičku. Takže by se dalo možná předpokládat, že tam bude nějaký šperk, jelikož zatím se objevovaly často šperky. V minulém vlastně balíčku bylo pírko a v džulovém si vybavuju, že bylo sluníčko.
Nevím, jestli bylo něco i na Imbolc, to si teďka nedokážu vybavit, jestli byl šperčík. Ježíš, no tak to je nádhera. Na krásném mechovém polštářku nám sedí náramek, který bude, předpokládám, z dřevěných korálků. No tak ten je nádherný. A ty korálky, myslím, že to je dřevo. A mají nádhernou strukturu. Tak ten vypadá krásně a budu ho nosit na ruce, jenom si ho nechám při rituálu posvětit. Je krásný. No tak z toho mám velkou radost. Nádherný. Tak a zašátráme, jestli tam ještě něco najdeme. A už tu vidím svíčku, která je také tradičně v každém boxíku. Tak, tentokrát je to svíčka, která má v sobě akát, růži, hloch, bez sedmi krásku a smaragd. Tak. A je nádherná. A ta vůně. Velmi silná květinová vůně, taková jarní až letní, přesně se hodí na Beltane. Hned jak jsem otevřela i to víčko, z toho nádherně voní a myslím, že tam cítím hodně tu růži a možná ten hloch. Možná to dělá ta růže, takovou silnou vůni, krásná. A teď vidím, že je laděná do zelena a má v sobě modré a růžové třpitky a vidím tam i takový nádech, třpitek do zlata. Krásná. A ta vůně. Tak tu určitě také použiju. A ráda si také schovávám ty kontejnerky z těch svíček. A vždycky svíčka dohoří a zůstane u dna trošičku vosku. A já ho tam nechávám, jelikož on stále hezky voní. A uschovávám si do těch nádobek, předměty spojené s tím daným svátkem. Takže jsem si tam například do toho džulového obalu od svíčky uložila právě ten přívěsek toho slunce. A ještě další drobné předměty, i ty kamínky s tím spojené. A mám je tam uschované potom na další rituál. Takže to je takový tip, jak můžete pracovat s těmito boxíky. Samozřejmě můžete použít i na uskladnění bylin, dělat si do nich například různé směsi a podobně. Jsou velmi šikovné. Tak a myslím, že nám tady zbývá asi už poslední věcička, jestli se nemýlím. Ano. Tak a to je takhle v této nádherné krabičce. A je tady napsáno. Lilie, gardenie, jasmín, hyacint, mech, měsíční kámen. A je to asi mýdlo možná? Nevím, podíváme se dovnitř. Olej, já jsem zapomněla, že vlastně ještě chybí olej. Tentokrát je balený už jiným způsobem. Dřív byl balený v plastovém sáčku a dnes jsme měli vlastně jediný plastový sáček byl tento, ve kterém bylo zabalené kadidlo, což je super. Takže teďka už tady máme také takovéhle měkonké výstelce v krásné krabičce, kterou si také můžete schovat zase na uskladnění dalších věcí. Tak tady máme olej beltainový s krásným květinovým složením, zase má tu rudou stužku a malé srdíčko s praktickým kapátkem a podíváme se na... No, to je silná květinová vůně. Jako zahrádka, to je nádherný. Tak na to se teda opravdu moc těším. Nádherná vůně. Moc krásná. Tak. A tohle jsou tedy skutečně popis věcí, které jsme našli uvnitř. Tentokrát jsou v jiném papíře. Dřív jsme měli papír tenčí, takový spíš do žluta. Máme tady tu krásnou stužku, to si musím schovat. A teď máme silnější papír, na kterém máme tedy napsaný popis všech věcí, které jsme v balíčku našli. A je tady vždycky i popis sabatu, na což já se osobně velmi těším. A jelikož u sebe nemám brýle, tak
Si jen si protože bez nich to nepřečtu. Tak a máme tady napsáno. Období svátku Beltajned, který oslavuje příchod jara a tepla, je často postaveno jako protipól sovejnu dušiček. Symbolem jsou velké ohně, ve kterých bylo tradičně použito 9 druhů dřeva a zapalovaly se na vrcholku kopce. Zapálené ohně na kopcích jsou posvátné, očišťují a zbavují nás starých věcí. V tomto období je ovšem také, V tomto období jde ovšem také o tradiční svátek lásky a milenců. Zamilovaní se setkávali v přírodě, kde měli čas jen sami pro sebe. Symbolem tohoto období je tedy také plodnost, a to ve všech aspektech života. Obydlí se dle různých tradic zdobí hlohem, jeřábem a dalšími rostlinami tak, aby prvomájové jarní slunce spatřilo krásně ozdobený dům. Věncem z jeřabin se zdobí vchodové dveře. O této noci je prý také možno spatřit skřítky, elfy a další bytosti přírodní říše. Dle pověstí je to téměř jistota na místě, kde spolu rostou dub, jasan a hloch. Očekává se ovšem, že jim zde necháte kousek jídla jako dárek a vyjádření úcty. Velmi vhodné jsou v tuto dobu jakékoliv očišťovací procedury, zejména ohněm a kouřem. Velmi se tedy hodí vykuřování domu, zahrady, zvířat i sebe samotných. Provádíme kouzla pro znovu obnovení věcí, pro uzdravení, pro dodání nových sil. A teď už tady máme popis jednotlivých předmětů. Tak máme tady svíci Beltajnovou, kterou jsme si ukazovali naposledy a o které je tady napsáno. Svátek Beltajn je nositelem požehnání a je dobou radosti, veselí a volnosti. Vůně tohoto období je jemná, květinová, posiluje energické pole, chrání před negativitou a inspiruje nás k novým počátkům a radosti. Je způsobem, kterak se napojit na duchy přírody a zaměřit naší mysl cestou plodnosti nebo prosperity. Svíčka nese krásné aroma kvetoucích akátů, které nás provází celým obdobím do letního slunovratu. Působení akátu zvyšují přidané bylinky růže, květy a listy hlohu, květy černého bezu a sedmikráska. Každá svíce je ozdobena krystalem smaragdu, který přitahuje lásku, štěstí a upevňuje partnerské vztahy a svazky. A ta vůně je opravdu nádherná, takže to, co tam je tak velmi silně cítit, je akát ve spojitosti s tou růží. Opravdu krásná vůně. A já jsem zvědavá, co tady máme řečeno o těch dalších. Pak tady máme olej, který jsem ukazovala teď naposledy. Tak o něm jsme si už také četli, že tam, jaké jsou tam složení. A podíváme se, ještě každá lahvička obsahuje zlomky měsíčního kamene. Takže to je kámen, který najdeme v oleji. Pak tu máme popis daných bylinek, které jsou tady ještě více rozvedené, co se s nimi dá dělat. Tak například u hlohu, tak tady máme list a květ. A máme tady napsáno, podle pověstí je to právě čas svátku Beltajne, kdy lze rozkvetnou větvičku hlohu přinést do domu. Keř jako takový je opředem tajemstvím, souvisí s jinými světy a oplývá velmi silnými magickými vlastnostmi. U máty tady máme napsáno, je bylinkou štěstí, prosperity i plodnosti, osvěžuje ducha a pozbuzuje mysl. Růže, tak tady máme například červené okvětní lístky, bývají v některých tradicích spojovány se symbolem krve a její síly a tak dále. A je tady zase poznámka, že všechny bylinky můžete využít pro valení svíček, pro pálení na uhlíku nebo pro různá kouzla a zaříkání. A já osobně velmi ráda používám právě pro obalení svíček a nebo pro to, abych je při rituálu sypala na oltář do různých symbolů, zejména když se pracuje už na velkovním, venkovním oltáři. Pak tady máme vykuřovací směs Beltajn, o které jsem mluvila a tam jsem tedy zvědavá, jestli tam je skutečně pyrit, který jsem tam zahlédla. Tak, je tady napsáno, že obsahuje několik druhů. Kadidel, skořici, tu jsem cítila, hřebíček, růži, citronovou kůru, jasmín a drcené palo santo.
To, co zaujme na první přivodění i pohled, je speciální řecká směs kadidla a myrty, která je doplněna vzácným hyacintovým olejem. Ale není tady napsáno. A to bude asi to kadidlo. Takže to bude to směs kadidla, kterou má tak krásnou nazlatlou barvu. Asi ano. Že to nebude žádný. Já se na to musím podívat. To nebude asi kámen, ale bude to ta pryskyřice. Ale ona má skutečně krásně zlatou barvu. A je to skutečně takové měkčí. Já vám to ukážu. Jsou tam zlaté částečky. Krásné. A voňavé. No tak, to jsem tedy ještě v životě neviděla, vidím to poprvé a moc ráda budu s tímto kadidlem pracovat. Tak. A máme tady i upozornění, jak máme s kadidlem pracovat a na co si máme dát pozor. A podíváme se dál, už se blížíme ke konci. Tak, máme tady svícen. Dřevěný svícen, který má ochranou pěticípou hvězdu a bude světlem vaší duši, je tady napsáno. Kdykoliv se budete cítit smutní, zklamaní, vždy, když přijde úzkost nebo možná strach, myslete na to, že nejste sami a nikdy nebudete. Tak to je krásná myšlenka. Takže ten si skutečně dám někam tady poblíž, kde trávím hodně času. Pak tady máme sada svící. To byly ty svíčky tady, ty, které jsem vyndala ze začátku s křišťálem, který už mi z toho takhle vypadává, jako tam musím zase zastrčit. Tak s křišťálem a pavým perem. Tak a o nich se tady píše. Dvě svíce můžete zapálit společně anebo jednotlivě. Záleží na vás samotných. Můžete je také pomazat olejem, beltajne nebo nějakým jiným a využít rožné bylinky pro maximální účinek kouzla. Nezapomínejte však, že nejdůležitější v celém rituálu jste vy sami. Bílá zosobňuje čistotu, svícení a svobodu, pomáhá v léčení těla, duše i mysli, přináší mír a vnitřní klid, podporuje transformaci. Druhá svíce v barvě slonové kosti. Aha, jen je pravda, že nejsou úplně stejné, což možná není vidět úplně na videu, ale tahle ta skutečně je bílá. A tahle ta druhá svíčka, teď když jsem se na ní podívala pozorně, tak má skutečně trošičku jinou barvu, takovou opravdu jako slonová kost. Zvláštní. Tak to jsem si hned nevšimla. Tak co máme tady napsané o ní? Druhá svíce v barvě slonové kosti symbolizuje mír a neutralitu, klid v duši. Je propojená s přírodou na jemnohmotné úrovni, i proto je hojně využívána pro práci s totemovými zvířaty. Použít ji tedy můžeme pro spojení se svým průvodcem z říče zvířat. Společné použití svící přináší harmonii do života i spojení s cyklem přírody. Doplněny jsou pavým perem, podporující trvalé štěstí i krásu a kouskem surového křišťálu. Tak to je nádherný. Takže s nimi budu určitě pracovat a paví pírko si potom i křišťál si potom uschovám. A blížíme se ke konci, máme tady ten daný náramek krásný. A o něm je napsáno. Drobné dřevěné kuličky pocházejí z dubu, stromu, jež symbolizuje sílu a ochranou moc. Stejně jako hloch je spojen s jinými světy, právě u jeho kořenů má být schován utajený vchod do jiné říše. Na jaře kolem svátku Beltane začíná míza proudit až nahoru do větví stromů. Náramek přináší energii, pocházející z primárních božských zdrojů ze samotného luna přírody. Tak to je krásné. Nádherný náramek. A poslední je ta karta, kterou já jsem tady vydala jako první. Tady. A ta totemová karta. Přirozená karta pochází z orákula Duše zvířat, mě byla povědoma. Do každého balíčku byla vložena intuitivně právě ta jedna. Dostali jste tak kartu, která vám náleží a jejíž sdělení vás bude provázet následujícím obdobím. Přináší vám poselství daného zvířete. Tak to je krásný.
Protože každý jsme tedy získali jinou kartu. Já osobně tady mám tedy Pantera. A moje poselství je získej zpět svou sílu, což si myslím, že celkem bude sedět. Tak to je krásné, protože vlastně máme tady i docela věštbu na další období a máme tady něco ojedinělého, co bylo dané jenom pro nás. Takže pokud chcete, máte svůj vlastní beltajnový balíček taky doma, tak si můžete klidně podělit, jakou kartičku jste dostali právě vy a po případě, co vám třeba přináší za poselství. Krásná karta. A krásný nápad. Takže to by byl beltajnový boxík, který... A ještě jsem se chtěla podívat, na to jsem zapomněla. Měli jsme tady ještě kámen vlastně. Kámen, který jsem nenašla, popsaný. Asi jsem ho ale jenom překoukla. Tady, ano, už ho vidím. Tak je to selenit, tento kámen. Selenit je kamenem klidu a míru, ale zároveň přináší mnoho pozitivní energie a chuti do života. Chrání domov i atmosféru, která v rodině panuje. Uklidňuje zmatky v duši i sváry mezi lidmi. Podporuje plodnost ve všech směrech a přináší lásku a pochopení. Takže to je nádherné selenitové srdce, které je opravdu moc, moc krásné. A můžete s ním pracovat na mnoha úrovních. A použít ho třeba jako amulet, který si pomocí ostatních přísad, které jste našli v balíčku, posvítíte a budete ho používat pro podporu plodnosti nebo pro přilákání lásky a podobně. A nebo to může být i hezký dárek, když ho posvítíte během rituálu beltajny a potom ho třeba darujete své drahé polovičce anebo někomu, kdo třeba lásku hledá a potřebuje. Takže krásné věci, já jsem moc nadšená z balíčku a už se těším, až budu ty jednotlivé věci zase používat při svém rituálu. Určitě při rituálu použiju svíčku, olej a vykuřovadlo, to já používám velmi ráda a používám ho vždycky. Používám i bylinky, ne vždycky použiju úplně všechny, anebo úplně celou směs, většinou mi část zůstane ještě do příštího roku třeba nebo na další rituály, ale využívám je také pokaždé, to jsou takové moje stálice při rituálech. No a určitě využiju tyto svíčky, se kterými budu pracovat během rituálu a určitě budu pracovat také s tímto zvířátkem a s jeho poselstvím. A ještě se zamyslím více nad tou danou symbolikou, například i nad číslem, které sebou nese a tak dále. Tak jo, to by byl můj beltajnový boxík od Cottagewitch Apothekery. Pokud vás zaujal a chtěli byste si nějaký další do budoucna pořídit, určitě se podívejte do odkazu pod video, kde najdete odkaz na tuhletu stránku. Pravděpodobně byste mohli mít ještě možnost si koupit beltajnovou svíčku a tuším, že možná i olej, které jsou prodávané i mimo tyhle ty boxíky. Ovšem ty ostatní... zastavu mě krásná. Ovšem ty ostatní předměty jsou potom exkluzivně jenom pro ty dané boxy a já z nich mám velkou radost. Všechno se mi strašně moc líbilo a už se nemůžu dočkat, až si rozbalím další sabatový boxík. Mějte se moc hezky. Ahoj!